Ahoj děti. Tak podíváme se na stranu 2, která je nadepsaná a 2. A začneme prvním cvičením. Otevírám a vidím, že tady matýsek něco představuje. Někdo to určitě znáte. Tak prosím, co pak je to červené? Kostička. Hm. Víte, my jsme v matematice a v matematice se tomuto geometrickému tělesu říká krychle. Zkuste to zopakovat po mně. Krychle. Výborně. No a dole, to žluté, je hmm, kulička, že jo? Ne, ne. Zase jsme v matematice. Koule. Takže ještě jednou ukazují. Ano, krychly. Ukazují kouli, Koule. Tak, to máme představení dvou geometrických těles, no a nesmíme přeskočit zadání. Prosím, přečtěte si zadání nejdříve sami. Teď ještě já pro kontrolu. Prohlížej, čti, počítej a vyber. Tak jo. No, prohlížet budeme asi tenhle ten obrázek, co pak na něm je, tady to je napsaný, kaneval. Ne, karneval, že jo? No jo, ale ona tady ta karnevalová čepička zakrývá r? Takže jsme na karnevale. Tady jsou nějaké karnevalové masky. No a číst budeme asi tady ty věty, ale pozor, jsou to otázky, takže otazníky máme tady. Otázky o karnevale. Tak, jdeme číst. Nejdříve první. Kolik je tu k Tak, jdeme počítat. A víte co? Já na chviličku počkám a zkuste je spočítat. Tak já jdu počítat, jo? Tak tady. Tahle ta maska vypadá jako krychle. Tady ta zelená a tady ta fialová. Takže já bych řekl, že jsou tady tři krychlé. Takže jsem je spočítal a vybírám políčko za trojkou a zde píši křížek. Tak, teďka druhý. Dovedl by to někdo přečíst sám? Dobře, já ještě. Kolik je tu koulí? Tak, koule. Tady červená, světle modrá, zelená. Jedna, dva, tři, Čtyři. Taky jste je spočítali takhle? Ano. Nepřehlédl jsem něco? Tak já tady tu čtyřku zase zaškrtnu. No a podíváme se na správné řešení. Tři krychle tady jsou a čtyři koule. Tak, když tady byla otázka, kolik je tu krychlí, na obrázku jsou tři krychle na otázku, kolik je tu koulí, odpovíme, na obrázku jsou čtyři koule. Máme splněné první cvičení, no a myslím si, že jsme se seznámili s názvy geometrických těles, k rychle koule.